Dobrý den, já jsem Martin Jelínek. Dobrý den, já jsem Honza Otáhal a chtěl bych vás přivítat tady společně s Martinem u třetího dílu podcastu Zachraň zeměpis. Tentokrát s panem profesorem Pavlínkem, který se věnuje ekonomické geografii a je také propagátorem krátkého jména naší země. Dobrý den. Dobrý den. Tak děkujeme, že jste přišel k nám, nebo se připojil spíše tedy. My bychom vám zase chtěli dát šanci, tak jak každému hostu, jestli byste nějak doplnil to představení, co byste sám o sobě ještě řekl? No tak já jsem geograf, ekonomický geograf, odborně se zabývám především otázkami regionálního ekonomického rozvoje a především mě zajímají otázky dopadu zahraničních investic, přímých zahraničních investic na regionální rozvoj a v rámci toho se specializuji především na automobilový průmysl a to, jak teda regionální dopady rozvoje automobilového průmyslu jak v Česku, tak v celé střední východní Evropě. A vlastně v posledních letech dělám také a publikuji studie na evropský automobilový průmysl jako celek. Takže to je moje takové odborné zaměření. Mimo to také vyučuji o světové ekonomice a především o ekonomické globalizaci a také vyučuji politickou geografii. A můžeme se teda zeptat, kde vyučujete? No tak u mě je ta situace trošku neobvyklá, protože jednak já jsem řádným profesorem na Karlově univerzitě v Praze, kde teda působím od roku 2008, ale zároveň jsem řádným profesorem na University of Nebraska at Omaha ve Spojených státech amerických, kde působím od roku 1995 a v podstatě já ten svůj čas nebo ten akademický rok dělím mezi Česko a Spojené státy americké, neboli krátce Ameriku. A dělám to tak, že fyzicky jsem na podzim vždycky v Americe a po zbytek roku, to znamená 8 měsíců, od ledna do srpna jsem fyzicky v Česku, v Praze na Karlově univerzitě. To je určitě zajímavé. Když jste teda zmínil, že působíte v Americe, což asi se jen tak někomu nepoštěstí, tak jestli byste nám mohl říct, jak jste se tam třeba dostal a zkusit třeba srovnat to, jaké jsou rozdíly mezi tou Amerikou a Českem. No, takže já jsem se tam dostal hnedka po revoluce v roce 1990. Já jsem vystudoval na Karlově univerzitě obor, myslím, že to jmenovalo regionální a ekonomická geografie a potom jsem chtěl dělat PhD. To bylo v druhé polovině 80. let, ale přestože jsem měl, myslím si, výborné studijní výsledky, tak jsem nebyl do toho doktorského programu vůbec přijmut. A po letech jsem se dozvěděl, že mě neschválil okresní výbor KSČ Prahy 2, protože z nějakých politických důvodů. A to znamená, já jsem kvůli potom šel, normálně jsem začal pracovat, ale pořád ve mně byla touha studovat dál. Takže v roce 1989, ještě když se bouřilo na náměstích, tak já už jsem se zajímal na americké ambasádě o možnostech studia v Americe a to je teda doktorské studium PhD. A v podstatě se mě ještě hned na jaře roku 1990 podařilo, že jsem byl přijmutý do PhD programu na University of Kentucky a v podstatě akademický rok začíná v srpnu, takže v srpnu nebo na konci srpna roku 1990 jsem odletěl studovat PhD do Ameriky, do státu Kentucky. 5 let jsem žil ve městě Lexington, Kentucky. A
To znamená, já jsem to PhD úspěšně ukončil v roce 1995. Zároveň jsem žádal o, nebo scháněl jsem práci v té době. Situace v Česku nebyla moc příznivá, nebyla moc lákavá a stalo se to, že já jsem první opravdu vážnou nabídku práce sehnal v Americe a bylo to právě ve státě Nebraska v městě Omaha, což je město, které má zhruba v těch úzkých hranicích asi 400 tisíc obyvatel, ale s předměstíma to má k 1 milionu. Je to typické středozápadní město, které leží na řece Missouri a tam na té univerzitě jsem potom, kde jsem začal v roce 95, jsem, nevím, asi za 5, za 6 let získal definitivu a potom jsem se stal řádným profesorem a po pobytu v Japonsku, kde jsem byl rok hostujícím profesorem v roce 2001 až 2002, se mě nějak tak stýskalo po Česku, protože jsem byl i s rodinou v Japonsku dost nešťastný, protože kulturně ta země je opravdu strašně odlišná. A nějak jsme si tam nemohli moc dobře zvyknout, nenaučili jsme se jazyk a tak celkově to bylo pro nás velice náročné. Takže tam najednou začala v nás růst myšlenka, že asi by nám bylo nakonec nejlíp doma, zpátky v Česku. A pomalu jsme začali podnikat kroky k návratu. Já jsem v roce 2004 v podstatě byl na ročním pobytu tady na Karlově univerzitě. V té době jsem se i habilitoval a v podstatě jsme se začali jakoby zajímat o tom, jak by to bylo možné se vrátit domů. K tomu nakonec došlo, samozřejmě tady jde nejvíc obydlení. Nakonec jsme se v roce 2008 odstěhovali zpátky do Prahy. Já jsem začal působit na Karlově univerzitě, ale ten návrat nebyl vůbec jednoduchý. V podstatě jsme zažívali trochu obrácený kulturní šok. A nakonec v podstatě se situace vyvinula tak, že po 2 letech, protože já jsem nepřerušil jakoby ty svoje vazby na tu americkou univerzitu a po 2 letech, kdy mělo teda dojít k rozhodnutí, jestli úplně spálím mosty nebo ne, tak v podstatě došlo k rozhodnutí, že budu tam pokračovat, ale zároveň budu pokračovat i tady. A nějak nakonec se to vyvrbilo teda do ty dnešní podoby, že působím na obou místech a na podzim jsem v Americe a na jaře jsem v Česku, tady v Praze na Karlově univerzitě. Je to asi dost nezvyklá situace, je to samozřejmě pro mě to je strašně náročný. Je to náročný pro rodinu a bylo to náročný, ale zároveň je to velká taková výzva a je to i jakoby zajímavá zkušenost a zajímavý způsob, jak se vlastně ty moji geografii tímto způsobem na akademické úrovni věnovat. Takže já vlastně učím jak anglicky, tak česky a věřím, že oboje nějakým způsobem mě obohacuje a obohacuje i to, vlastně to, co dělám odborně. Tak děkujeme za zajímavé uvedení. Myslím si, že to je velmi zajímavý příběh. Já bych se možná teďka vrátil k tomu, čím už Honza začal a zeptal bych se vás na to, jaký vlastně je ten rozdíl mezi krátkým jménem naší země a formálním jménem? Jestli byste to jenom uvedl na pravou míru, aby jsme to nějak ukotvili, než se o tom začneme bavit? No dobře, v podstatě naprostá většina států světa a vlastně všechny státy světa mají jednak formální jméno, kterému se také říká jméno politické a potom mají jméno zeměpisné, kterému se také říká jméno krátké. Takže já začnu s tím formálním nebo politickým jménem.
které v sobě v podstatě zahrnuje formu toho státního zřízení. To znamená to, ta forma státního zřízení je v tom jméně uvedena. Takže státy jsou republiky, může to být království, může to být sultanát, může to být velkoknížectví, může to být, je to třeba i federace nebo konfederace, všechna tyhle různé formy jsou uvedeny právě v tom formálním jméně. A takže dám vám příklady formálních jmén našich sousedů, například máme Republika Rakousko, Spolková republika Německo, a Polská republika, Slovenská republika, je Francouzská republika, ale abych tam přidal nějaký ty království, tak víme, že je Švédské království, Dánské království, Španělské království, všichni znáte Spojené království Velké Británie a Severního Irska. A pak máme různá sultanát Oman například, máme Korejskou lidově demokratickou republiku, ale i Ruskou federaci, Švýcarskou konfederaci, všechno tohle jsou příklady formálních jmén. Formální jméno naší země je Česká republika. Ještě k tomu uvedu to, že ta formální jména se v podstatě nepoužívají v běžné řeči, nepoužívají se v médiích, nepoužívají se na známkách. Ta formální jména se používají především v diplomatickém protokolu, používají se na úředních listinách, používají se v názvu mezinárodních smluv, ale v běžné řeči se v podstatě nepoužívají nikde. Ano, snad jedinou výjimkou je právě ta naše země. Dále máme teda jména krátká, která jsou ale geografická, a neboli geografická, neboli zeměpisná. A tato zeměpisná jména se jmenují zeměpisná, protože ona se vztahují k určitému území. Bez ohledu momentální politické formy státu, která se na tom území nachází. Ano. To znamená, ta jména zeměpisná se vztahují historicky k tomu danému území bez ohledu na to, jaká v daném období tam mohla existovat státní forma. Takže příkladem toho krátkého jména, zase začnu u těch našich, nebo zeměpisného jména u našich sousedů je Rakousko, Německo, Polsko, Slovensko, pro nás to je Česko. A ještě bych chtěl uvést to, že samozřejmě ty formy těch států se historicky měnily. Když hovoříme o Německu před sjednocením v roce 1871, pořád mluvíme o Německu. Ano, víme, že třeba Polsko 300 let neexistovalo a bylo spravováno, okupováno Pruskem, Ruskem, Rakouskem, Uherskem, ale přesto i v tom období před rokem 1918 my budeme hovořit o Polsku. No. V našem případě to zeměpisné jméno je Česko a my ho můžeme právě použít pro celé období historie české státnosti, která trvá více než 1000 let. To znamená bez ohledu na to, jestli v té době jsme byli součástí Rakouska, Uherska, nebo že třeba i to území českého státu nebylo přesně stejné, jako je dnes. Zároveň ještě bych tady chtěl uvést, že to zeměpisné jméno je většinou jméno jednoslovné. Proto se používá to, že se také používá to jméno krátké. V angličtině se to používá jako short name. Neznamená to ale, že to krátké jméno musí vždy být jednoslovné, protože jsou samozřejmě státy, které mají zeměpisné jméno, které je dvouslovné. Já nevím,
z posledních států, které takto se pojmenovaly, je dobrým příkladem Severní Makedonie, ale třeba Bosna a Hercegovina je taky stát, který je v podstatě má zeměpisné jméno, které je složené ze dvou slov, slonoviny, těch zeměpisných jmen, která jsou dvouslovná, samozřejmě existuje celá řada. Zároveň tyto státy mají i jména politická, která potom formální, kde se uvádí i forma státního zřízení. Takže krátké jméno naší země je Česko, vztahuje se k tomu území našeho státu bez toho, jaká forma z toho státního zřízení na něm existovala. Právě problém toho formálního jména je, že to se může v čase měnit. A právě například v bývalém Československu existovalo, myslím, 8 různých forem toho formálního jména, které během těch 70 let existence Československa bylo vystřídáno, ale během celé té doby to zeměpisné jméno, nebo i to krátké jméno, Československo, anglicky Čekoslovákia, zůstalo stejné. A to platí právě i pro krátké jméno Česko. Jestli to je takto dostatečné. Určitě. Na to mě napadá hnedka otázka, proč, jak jste zmiňoval, my jsme teda ta jediný stát, který teda používá to Česká republika, a ne to Česko. V podstatě takto. Jsme jediný stát, který krátké jméno má a který má problém s jeho používáním, protože nechci říct, že ho nepoužívá, protože Česko se používá. Další dvě země, které v podstatě používají za všech situací formální jméno, nebo téměř za všech situací, jsou země, které krátké jméno vůbec nemají. A nemají ho ani standardizované. A ty dvě země jsou Dominikánská republika a druhá je Středoafrická republika. A s tou Dominikánskou republikou je problém to, že jako zeměpisáři víte, že existuje ostrov Dominika. Takže to zkrácení na Dominika tam je problematické. V češtině se používá občas termín Dominikánsko. Ve španělštině také mají nějaké krátké jméno, ale není to oficiálně zaregistrované. Středoafrická republika, tam je problém tím, že to zeměpisné jméno, které by bylo Střední Afrika, může mít dva významy samozřejmě, protože to pokrývá celý region Střední Afriky. Takže to jsou dvě jediné země, které vlastně nemají oficiální krátké jméno. Češi občas tvrdí také, že Jihoafrická republika je dalším příkladem, ale není, protože v angličtině krátké jméno té země nebo zeměpisné jméno je South Africa, Jižní Afrika. To je další příklad dvojslovného zeměpisného jména. A ta angličtina dokáže dobře rozlišovat mezi Jižní Afrikou jako státem, to je South Africa, a Jižní Afrikou jako širším regionem, a to je Southern Africa. A čeština tohle neumí a možná to je proto, že my používáme pouze jméno Jihoafrická republika v češtině. Ale když budete mluvit s lidma z Jihoafrické republiky anglicky, vždycky vám řeknou, že jsou z Jižní Afriky, nikdy neřeknou, že jsou from the South African Republic. Takže opravdu pouze ty dvě země, Dominikánská republika a Středoafrická republika, nemají oficiální krátké jméno. My nejsme ale ve stejné kategorii, protože my to krátké jméno, oficiální krátké jméno máme. A zde bych chtěl zdůraznit a připomenout, že obě jména, to jak to zeměpisné neboli krátké, tak to formální nebo politické, jsou jména oficiální. Ano.
Obě jsou mezinárodně uznaná a mezinárodně standardizovaná, takže to platí v češtině pro Českou republiku a Česko. Obě jména jsou oficiálně uznaná a standardizovaná a v angličtině potom to je The Czech Republic, to formální jméno, a Czechia, to krátké neboli zeměpisné jméno. Takže a ještě jedna poznámka. Mnoho lidí se mylně domnívá, že Česko je hovorový význam, je hovorové slovo a že je nespisovné. Není to pravda. Česko není hovorový výraz. Je to slovo spisovné už jenom proto, že je uvedeno v pravidlech spisovného jazyka nebo spisovné češtiny. A je oficiální, protože bylo standardizováno na národní úrovni už v roce 1993, krátce po vzniku samostatného českého státu, po rozpadu Československa. Já bych se ještě zeptal, vy jste tam nadhodil vlastně naše krátké jméno v angličtině, tedy Czechia. A vy jste v roce 2017 pro ČT24 řekl, že Češi si na toto anglické krátké jméno, nebo v angličtině na naše krátké jméno, pomalu zvykají. Tak vlastně teďka už jsme o 4 roky dál, tak jestli se to nějak vyvinulo, že už je to zažitější, nebo jestli je to stále, že si na to hůře zvykáme? No. Na to bych odpověděl tak, že ta Češi jako takový v podstatě si na to jméno zvykají hodně těžko. A já si to zdůvodňuji tím, že zvyk je železná košile. Těch případů používání jména Czechia, Čechy, se jako je samozřejmě dnes daleko víc než v minulosti. Stačí se podívat na sociální sítě a na, já nevím, třeba na Instagram nebo stačí se podívat na LinkedIn, tam všude se krátké jméno v angličtině Czechia. Zde chci zdůraznit jednu věc. To jméno Czechia se používá v anglickém jazyce. Občas se objevují názory, jako že bychom, že to je, že někdo se snaží nám vnutit tohle jméno do českého jazyka. Ne, opravdu Czechia je naše krátké jméno v angličtině. Ale já si myslím, co je daleko, co je hrozně důležité, je, že to krátké jméno v angličtině Czechia se po své mezinárodní standardizaci a po mezinárodním uznání právě zápisem mezi jména našeho státu v OSN začalo velice rychle šířit v zahraničí. A když se kdokoliv podívá na svůj mobilní telefon dneska, a podíváte se na nastavení, jaký tam máte, když to přihodíte do angličtině, tak ve všech systémech tam bude krátké jméno naší země, bude Czechia. Když se podíváte na Google mapy v angličtině, tak všude je Czechia. A ve všech v podstatě Google systémech je Czechia. A v různých těch aplikacích se používá krátké jméno Czechia. Takže tam byl opravdu rychlý nárůst používání v zahraničí, no a je to přirozené, protože ty cizinci čekali na to, až my Češi jim řekneme, jak se vlastně anglicky správně krátce jmenujeme. A začali to používat, oni to respektujou. Největší ale problém je v Česku, vidím několik těch problémů. Prvním problémem je v podstatě vláda a celá byrokracie. Vláda v čele s dnešním panem premiérem. Já bych chtěl připomenout, že v roce 2016 ten zápis krátkého jména do seznamu OSN jako oficiální krátké jméno naší země v angličtině byl schválený vládou, ano, českou vládou, nebo chcete-li vládou České republiky, možná tady se hodí to formální jméno. A ten v podstatě tomu schválení došlo po důkladné jazykové a právní expertíze, která potvrdila jazykovou správnost toho překladu Česko, slova Česko do angličtiny jako Czechia. To za prvé.
Právní analýza potvrdila tu správnost z toho právnického hlediska a opakovaně právě ten úřad nebo ta názvoslovná komise Českého úřadu katastrálního a zeměměřického potvrdila svoje stanovisko z roku 1993, kdy ta názvoslovná komise v součinnosti s 55 odborníky z různých oborů a s ministerstvem zahraničí standardizovala krátké jméno naší země v češtině jako Česko a jeho překlady do cizích jazyků, včetně angličtiny, jako Čekia. Takže v roce 2016 po dlouhých 23 letech česká vláda schválila konečně nahlášení výsledku té národní standardizace do OSN, protože druhým krokem vždy pro všechny země musí být ta mezinárodní standardizace. Podmínkou té mezinárodní standardizace jména státu je nejdříve národní standardizace. K té došlo u nás v roce 1993, pak se to hlásí do OSN, k tomu došlo až v roce 2016. Většinou to ty státy dělají samozřejmě okamžitě. A došlo k tomu hlavně proto, protože tím, že se používalo všude a při všech příležitostech formální jméno, v angličtině The Czech Republic, tak lidé si ho různě zkracovali a komolili a dělali to jak Češi, tak to dělali cizinci a komolilo se to do Czech, Čeko, Czech Rep, Repček, já ani nevím, různé ty formy, které existovaly, ale v podstatě to byl takový galimatiáš a v konečném důsledku nikdo nevěděl, jak se ta naše země anglicky správně jmenuje. Když jste v zahraničí řekli, když se vás zeptali, odkud jste, a já jsem řekl, že jsem používal už dlouho jméno Čekia, nevěděli. Jak jsem řekl Czech Republic, taky nevěděli. No a jediný, na co se chytali, bylo jméno Čekoslovákia. Jenom bych tady chtěl připomenout, že jméno Čekoslovákia bylo zeměpisné neboli krátké jméno našeho bývalého státu Čechů a Slováků, které se stalo mezinárodní značkou toho státu. Nikdo si nespomíná na ty různé Československé socialistické republiky nebo České a Slovenské federativní republiky nebo jak se to různě jmenovalo. Ale všichni si pamatují, a i v češtině se používá Československo a v angličtině Čekoslovákia. To jenom ukazuje tu sílu toho krátkého jména, že to byla opravdu mezinárodní značka. A tou mezinárodní značkou se stalo proto, to jméno Československo, že přes počáteční odpor jak Čechů, a tak vlastně i v zahraničí, kde se tomu jménu vysmívali, tak československá vláda ho používala a svět se přizpůsobil a to jméno zkrátka se lidi naučili. A já vám ještě k tomu řeknu jednu krátkou historku, která souvisí vlastně s tím mým pobytem v Americe, protože v roce 1991, po té, co jsem byl rok v Americe, tak mým snem bylo jet na se podívat na ostrov Jamaika, česky se říká Jamaika. A měli jsme tam nějakého místního průvodce a on se ptal, odkud jste? Samozřejmě jsme řekli, jsme z Československa v té době. A on říkal, no Československo, no to je ta skvělá země, kterou nikdo neumí vyspelovat. A v angličtině je taková soutěž, která se jmenuje Spelling Bee, protože možná víte, že v angličtině to hláskování slov je jiné než výslovnost. Takže mají soutěže, kdy dávají dětem těžká slova vyspelovat a kdo to samozřejmě chybuje, tak vypadá, kdo to vyspeluje správně, tak postupuje dál.
No a tenhle průvodce, samozřejmě na Jamajce je úředním jazykem angličtina, říkal, vždycky vyhraju spelling bee, protože já dám lidem vyspelovat Československo, nebo anglicky Čekoslovákia. Nikdy ještě to nikdo správně nevyspeloval. Ano? Takže to jméno Čekoslovákia bylo strašně těžký vyspelovat a i vyslovit. Přesto se to ten svět naučil, respektoval to a to jméno se stalo opravdu mezinárodní značkou. A s tím bych chtěl ještě se vrátit k tomu krátkému jménu našemu současnímu, který je Czechia, který je daleko kratší, daleko jednodušší. Takže když někteří lidé tvrdí nějaké nesmysly o tom, že se to nedá vyslovit nebo že se to špatně vyslovuje a že se to vyslovuje jako, já nevím, Chechia nebo něco, někdo říkal, tak já vždycky na to řeknu, tak když jste dokázali vyslovit Čekoslovákia a Czech Republic, tak jednoduše vyslovíte i Čeky a tam není jakýkoliv problém. A je to jenom samozřejmě výmluva, protože byste nevěřili, jaké různé nesmyslné výmluvy si Češi, ano Češi, vymýšlejí proto, aby nějakým způsobem zdiskreditovali to krátké jméno Čekia a aby ho nemuseli používat. Já chápu, že zvyk je železná košile a že lidé se brání změně, ale tato změna byla potřebná a je stále potřebná, protože používání formálního jména za všech okolností naší země dlouhodobě strašně škodilo a škodí. A kdyby vás to zajímalo, tak já vám můžu ještě potom vysvětlit, proč jsem o tom přesvědčený, protože vlastně já to řeknu rovnou, protože myslím si, že z těch nově vzniklých zemí z východní Evropy, které vznikly po roce 1990, je celá řada, ta naše země je v tomhle zdaleka, náš stát je v tomhle zdaleka nejhorší, protože všechny ostatní státy v podstatě jasně deklarovaly, jak se jmenují, jednak mají formální jméno, mají krátké jméno. Ano? Kdo znal Chorvatsko, Croatia před rokem 1990? Nikdo. Dneska je Chorvatsko země, která je menší a má daleko méně obyvatel, daleko známější než Česko. A je to tím, že a všichni ji znají pod krátkým jménem Chorvatsko. Nikdo, včetně nás Čechů, kdy statisíce Čechů jezdí v létě na dovolenou do Chorvatska, kdo z nás Čechů říká, jedeme na dovolenou do Chorvatské republiky? Nebo kdo z nás říká, jedeme na dovolenou do Dalmácie? Nikdo. Dalmácie je jedním z regionů Chorvatska, jakož jsou Čechy, jedním z jakoby, regionů historických Česka nebo Morava, tak my vždycky říkáme, jedeme do Chorvatska, nikdy neřekneme, že jedeme do Chorvatské republiky. Ale podobně to je se všemi zeměmi. Například dříve se stát Bělorusko anglicky jmenoval Belorusia, ale oni řekli po roce 1990 nebo 1991, kdy oni se osamostatnili, my jsme Belarus. A svět to respektuje. Od té doby to je Belarus. Taky to je samozřejmě republika běloruská. V češtině taky říkáme Bělorusko a neříkáme Běloruská republika. Protože ty formální jména se zkrátka v běžné řeči nebo v médiích nepoužívají. Takže můžeme říct, že vlastně ten takový odpor Čechů k tomu používat to Česku jde i ruku v ruce s tím Čeky a že ani vlastně se bráníme obojím i tomu českému. Bráníme se tomu obojímu a já tady řeknu, že ono do určité míry to je pochopitelné, protože my jsme byli zvyklí na Československo. Ano, Československo bylo jedno slovo. A teď najednou Československo se rozdělilo a pro Slováky to bylo jednoduché, protože oni měli jenom ten konec, to Slovensko. A najednou pro Čechy slovo Česko připadlo většině lidí jako pahýl nějaký, jako jenom část jména toho státu. Přestože původně Československo se psalo s rozdělovníkem, podobně jako se psalo Rakousko, rozdělovník Uhersko. Někdo mě poučil, že to není pomlčka, ale rozdělovník.
ale je to pomlčka. Podobně se původně psalo Česko, pomlčka, Slovensko. A prý teda na žádost Slováků ta pomlčka nebo rozdělník byl odstraněn, takže už asi od roku 1921 potom stabilně se ptalo, psalo Československo jako jedno slovo a Čekoslovákia taky jako jedno slovo, protože anglicky vybejvalo samozřejmě po vzoru Austria, Hungary, dávalo smysl Čekia, pomlčka Slovákia, ano. Ale tak toto vzniklo a po roce 1993 opravdu většina Čechů vnímala slovo Česko jako pahýl právě toho bývalého Československa a tvrdili, že se jim to slovo nelíbí, zkrátka nebyli jsme na to zvyklí. Je to do velké míry pochopitelné, protože slovo Česko se během těch 70 let Československa nepoužívalo. Ano, Češi opravdu se stotožnili s tím názvem státu Československo a tak se jmenoval náš stát. Slováci měli daleko menší problém a oni vždycky samozřejmě používali Slovensko, takže i tam se to ukázalo, že Slováci velice rychle přišli na Slovákia, když ze začátku také docela republikovali, ale tam ta situace je úplně jiná. Jak v běžné řeči ve slovenštině a my v češtině také jezdíme na dovolenou na Slovensko, nejezdíme do Slovenské republiky, oni používají Slovensko také a v angličtině samozřejmě používají Slováky a nemají s tím problém. My s tím máme problém, který je do značné míry pochopitelný, ale od rozpadu Československa uplyne letos 28 let. Myslím, že je teda čas na to, abychom konečně se s tímhle problémem řádně vypořádali a zařadili se mezi normální země, které používají krátké jméno vedle toho svého formálního a dokáží rozlišovat, při jakých příležitostech je vhodné použít to jméno krátké a při jakých příležitostech je vhodné použít to jméno formální. Protože dodnes jsou případy a v učebnicích vlastivědy a zeměpisu to je opravdu jako mor, že studenti tam mají vyjmenováno například sousedi naší země jsou Německo, Polsko, Slovensko, Rakousko. Naše země se jmenuje Česká republika. Tam studenti slovo Česko vůbec neuslyší. A buď to je tam teda Česká republika, nebo zkrátka ČR. Ale ČR je také zkrátka, která samozřejmě není vhodná. A já tuhle zkratku a tohle zkratkování vidím také jako pozůstatek toho předchozího státně socialistického neboli komunistického systému, kdy těm státům se říkalo ve zkratce, že opravdu kdo bude říkat Svaz sovětských socialistických republik v běžné řeči, nebo Československá socialistická republika, nebo Rumunská socialistická republika, nebo Polská lidová republika, no tak se říkalo ČSSR, SSSR, PLR, MLR, RSR, ano, dnes to používá ještě KLDR, nebo i Korejská lidově demokratická republika. Takže tu používání té zkratky ČR je takový také pozůstatek toho bývalého systému, ale představte si, že byste v té učebnici zeměpisu použili, naše země se jmenuje ČR a sousedíme se SR, RR, NSR a PR, že jo? Což je teda Slovenská republika, Rakouská republika, Spolková republika, Německo, Polská republika. Že kdyby jsme používali takovýhle nesmyslné zkratky pro ostatní země, tak se v tom nikdo nevyzná. Takže tam patří právě krátké jméno Česko, ale problém je ten, že učitelé z nějakého důvodu to krátké jméno nepoužívají, asi si myslí, že je nespisovné, nebo že to je hovorové, nebo z nějakého důvodu, že to je nesprávné. Mnoho lidí říká, když ta Česká republika zní tak vznešeně. A já jsem hrdý na to, že jsme republika.
Ano, ale těch republik je 150 ve světě. My nejsme jediným státem, který je republika. A lidé na Moravě občas říkají, ne tolik ve Slezsku, že Česko je pro ně nepřijatelné, protože nezahrnuje Moravu a Slezsko, oni většinou říkají jenom Moravu, ale to je samozřejmě nesmysl, protože Čechy jsou Čechy a Česko se skládá z Čech, Moravy a Slezska. A oni používají právě jméno Česká republika a tvrdí, že v tom slově Česká republika nějakým způsobem slyší Moravu a Slezsko. Já je tam neslyším, to za prvé. A za druhé, to, že jsme republika, vůbec to je součást státního zřízení, ale vůbec to neříká nic o nějakým vnitřním a regionálním složení toho státu, že ten stát, oni tvrdí, když jsme republika, jak se skládáme z více částí. No to ale vůbec, jako, to je nesmysl, to není pravda. To vůbec to slovo republika neřeší, ano. To řeší opravdu ten politický systém. Takže tenhle argument je nepravdivý, je mylný a je nesmyslný. Takže zeměpise ve vlastivědě, ale i vůbec ve školách by se měly používat systematicky ta jména zeměpisná neboli krátká. Ona jsou i krásná teda. Včetně toho našeho krátkého jména Česko. A já věřím tomu, že kdyby se s tím studenti, žáci setkávali od první třídy, že naše země se jmenuje Česko, no tak by s tím neměli už potom nikdy v budoucnosti problém, protože Česko by bylo stejně normální, jako je Rakousko, Slovensko, Německo, Chorvatsko, Polsko a další země. Takže to je školství jedno ze základních problémů a bylo by opravdu výborné, kdyby učitelé a učitelky vzali slovo Česko na milost, protože je jazykově správné, je ústrojné, je správné zeměpisně, to znamená věcně správně, není tam jakýkoliv problém a měli bychom na to slovo Česko pohlížet stejným způsobem, jakým pohlížíme na krátká jména našich sousedů nebo všech ostatních, naprosté většiny všech ostatních zemí ve zbytku světa, kde to používáme zcela normálně a přirozeně, jenom s krátkým jménem naší země máme problém z těch důvodů, které jsem se snažil vysvětlit. Je to pozůstatek toho bývalého státu a nějaký mentální blok, který lidé mají. Já bych doporučil, jako řekněte, ať si to lidi řeknou 20krát za sebou. A zkrátka, ať na to chvíli dávají pozor a za chvilku to bude úplně normální a přirozené. Já myslím zároveň, že pokud si na to budeme dávat pozor my učitelé, takže to může docela dost přispět, protože ta škola má na to určitě velký vliv a zvlášť ten zeměpis, podle mě, to by mohlo být docela výrazné zlepšení potom. Ano, já jsem o tom přesvědčen, že škola má obrovský vliv a už jenom proto, že to krátké jméno je to jméno zeměpisné, no tak by se mělo používat zeměpise, ale i obecně, hlavně já vždycky zdůrazním, že je důležitá ta systematičnost. Já třeba, když dělám, já nikoho nechci nutit, aby používal slovo Česko, no. A třeba v angličtině, v češtině, když dělám recenze různých článků pro zahraniční časopisy, kde ty lidi píšou The Czech Republic, Slovakia, Austria, Hungary, tak já jim napíšu, prosím vás, buďte systematický, takže buď to použijete to pro všechny země jména formální, anebo pro všechny země jména krátká neboli zeměpisná, včetně Česka. Já jim neříkám, musíte používat Česko, nemusíte, ale logicky nikdo tam nebude vypisovat formální jména všech zemí, jenom když se podíváte na Spojené království, Velké Británie a Severního Irska, než to vypíšete, to je x slov a i ty články jsou omezené počtem slov, takže on si to každý rozmyslí, to by jenom zaplevenil ten článek těma formálníma jménama zemí. Tak vy jste se vlastně dostali sám k tomu vzdělávání, ke kterému jsme se chtěli dostat nějakou otázku, ale vy jste vlastně v podstatě už zodpověděl všechny
A ty říkal jste o tom, jak to funguje v tom zeměpise, vlastně vědět, že tam vlastně se v podstatě s tím názvem Česko nesetkávají žáci. Co třeba v angličtině? Co si myslíte, že angličtináři mají tam to slovo Czechia, nebo vlastně jenom to The Czech Republic? Prosím vás, angličtináři jsou snad ještě horší než zeměpisáři a učitelé, protože my jsme se setkali s tím a setkal jsem se s tím osobně a mám zprávy od například svých studentů, že angličtináři, a pozor, jsou to většinou čeští angličtináři, ano, zakazují používat jméno Czechia a v podstatě tvrdí studentům, že to že krátké jméno Czechia je špatně, dokonce pokud se to nějaký student odváží použít, tak to škrtnou a v testu to označí jako chybu. Takže to je obrovský problém, další obrovský problém. A opět vymýšlejí si různé mýty, proč by to mělo nebo nemělo být špatně. Já vám dám jeden příklad, který se mě osobně stal asi před 14 dnima, protože já i tady v Praze vyučuji mezinárodní studenty a v rámci Erasmu. A mám jednu studentku z Irska, to znamená, to je rodilá mluvčí. A tato studentka napsala e-mail, studentka dostala covida, byla nemocná a potřebovala pomoc. Napsala e-mail na rektorát Karlovy univerzity koordinátorce programu Erasmus a v závorce někde použila jméno Czechia v tom smyslu, že PCR test můžete absolvovat nebo cizinci absolvují pouze když přijedou do Česka a ona použila jméno Czechia, protože byla řádně poučená jako anglicky mluvící, to samozřejmě vzala, tak to je. Odpověď se jí dostala, velice nerudná odpověď je, zaprvé prosím vás, nepoužívejte jméno Czechia, protože to je špatně, protože to Hitler používal v druhé světové válce pro okupované Česko. Je to špatně a i když to schválila vláda, tak to nikdo nepoužívá. Normálně snůška lží a nesmyslů, která ta irská studentka, namísto aby dostala radu na to, kde se má dát testovat, dostala útok proti používání jména Czechia. A bohužel tohle se u nás děje a samotní Češi šíří mýty o tom, a proč jméno Czechia je špatně, ale to jsou opravdu jenom mýty. Takže my si to děláme sami. My jsme sami proti sobě a vlastně ani nevíme proč, protože si na to někdo nechce zvyknout, anebo se mu to... je to takový ten nelíbismus. Lidi říkají, mně se to nelíbí, ale co to znamená? Nejsem na to zvyklý. A nechci se na to zvykat. To je to, že se to lidem nelíbí. Ale prosím vás, já vám řeknu příklad, mně se nelíbí třeba jméno státu Massachusetts v angličtině, nebo jméno státu Connecticut. Navíc naprostá většina Čechů to opravdu nedokáže správně vyslovit, jako jména těch států. No jo, ale ty státy se tak jmenujou. Já to respektuju a já to budu používat. A nebudu si říkat, jako no, mně se nelíbí Massachusetts, tak budu říkat, já nevím, úplně nějak jinak. Jako, ono by to bylo Commonwealth of Massachusetts, ono to má taky vlastně nějaký to formální jméno. A to bychom už mi vůbec nedokázali vyslovit. Jo? Ale jenom to říkám jako příklad, jo? Že já vám nebudu tady tvrdit, že jestli se mi jméno Czechia líbí nebo nelíbí, to vůbec není ta otázka. Tam jde o to, že to jméno je mezinárodně uznané a standardizované, schválené vládou, no tak to respektuji a v hodných situacích, kdy pro ostatní státy používám krátké jméno, nebo za situace, kdybych já použil krátké jméno pro Chorvatsko nebo Rakousko, tak tam patří Česko. A tam, kde bych použil Francouzská republika, protože to je The French Republic, tak v češtině, v angličtině použiju Czech Republic nebo Česká republika, protože bych použil French Republic nebo Francouzská republika.
Ale opět se vracím k stejnému argumentu. Kolik z nás řekne, že jedeme do Francouzské republiky na dovolenou? Nebo do Španělského království? Nikdo. Nebo byl jsem ve Španělském království? Ne, byl jsem ve Španělsku. Tak, děkujeme za to objasnění. Ještě můžeme teda upozornit na to, že vlastně na toto téma máte přednášku na YouTubeovém kanálu České geografické společnosti, plus také vlastně můžeme upozornit na web GoCzechia, kde vlastně jsou vyvráceny tyhle mýty o vlastně o tom jméně Čechia, názvu Čechia. Jestli bych teda k tomu mohl ještě uvést, ta přednáška, která visí na webu České geografické společnosti, byla přednáška pro diplomatickou akademii Ministerstva zahraničí, to znamená pro diplomaty a budoucí diplomaty, protože i řada diplomatů v tomto tápe a v podstatě se potýká se stejnými problémy, jako je nelíbismus a podléhá různým mýtům o krátkém jméně. Oni by měli být samozřejmě první, kteří by to používali správně. Navíc Ministerstvo zahraničí bylo od začátku u toho, u té standardizace krátkého jména naší země v roce 1993 a bylo to ministerstvo zahraničí, které prosadilo vlastně i ten dlouho odkládaný zápis do databáze OSN. A ta přednáška je, já si myslím, poučná v tom, že se na tu problematiku dívá více, možná odborně a i z historické perspektivy vlastně vysvětluje historické kořeny krátkého jména Čechia, že to jméno pochází z latiny, že v podstatě začalo se používat už v polovině 16. století, že na konci 16. století bylo hojně používáno v angličtině výskyty toho spellingu, například Czechians, už jsou z roku 1625. Ano, a v angličtině se používalo už od 19. století. To jenom vyvrací ty mýty o tom, že jméno Čechia vymyslel například pan prezident Zeman, nebo ministr zahraničí Zaorálek, nebo různé nesmysly, které právě odpůrci jména Česko a Čechia šíří, nebo se tvrdí, že jméno Česko je synonym Čechy. Možná tomu tak před 150 lety bylo, že se to používalo jako synonym, ale samozřejmě za těch 150 let se ten jazyk v podstatě vyvinul a význam slova se posouval. No a tady došlo k jasnému posuvu v tom smyslu, že jméno Česko zahrnuje nejen Čechy, ale i Moravu a Slezsko. Takže to je vysvětleno jednak v té přednášce a jednak v těch 15 základních mýtech, které visí na webu a jsou tam vysvětleny jak v češtině, tak v angličtině. Je to tam vysvětleno zkratkovitě, takže to lidem, kteří o to mají zájem, dá přečíst, já nevím, možná 10 minut. A je to, myslím si, dost vyšperkovaný, že tam nejsou žádné zbytečnosti, ale kdo má zájem, tak ty argumenty si tam najde a může se tam poučit. Děkujeme tedy za vyčerpávající dle mě vysvětlení toho, jak se to má vlastně s krátkým a formálním jménem. Na závěr bych se rád zeptal, už jenom tak na odlehčení, jestli máte nějakou zajímavou historku z výuky, jestli vás něco napadne. A z výuky v Česku nebo v Americe? Záleží na vás. Můžete třeba říct nějakou třeba momentální, jak to probíhá v Americe, jestli něco tam bylo takové zajímavého. Co vás napadne, cokoliv? Jo, já teda jako nějaké legrační historky, já mám spíš většinou jako historky se studentama, jaký si nacházejí výmluvy, proč nemůžou dělat to, co mají, nebo to, co se od nich očekává. Já nevím, jestli to jsou, jakoby pro mě to jsou spíše jako historky smutné, ale
Já teda historku, ale řeknu vám jednu ještě takovou veselou historku, která se vztahuje právě k tomu jménu Čekia. Moje dcera chodila na velice kvalitní střední školu v Americe a když jsem přišel na rodičovské sdružení, tak jsem mluvil mimo jiné i se zeměpisářem. A nevím, jak na to přišlo, ale já jsem mu řekl o tom, že ta krátké jméno země, odkud pocházím, není Čekoslovákia, ale Čekia. A ten učitel zeměpisu byl nadšený. Ten byl vyloženě nadšený. A říkal mě, pošlete mě teda nějaký ještě k tomu materiály, tak já jsem poslal pár důkazů o tom, že to je opravdu, já jsem řekl, jak si to vygooglujte, ale poslal jsem mu mapu Google, poslal jsem mu, já nevím, že to je mezinárodně uznaný. Od té doby to systematicky používá, to mám samozřejmě potom potvrzené od dcery. A jako jemu se to strašně líbilo, ano, že i ta Czech Republic, že má krátké jméno Čekia a občas jsem mi opravdu, jsem se setkal s tím, že lidi opravdu nevěděli, jak správně má krátké jméno, jaké má naše země. Ještě vám řeknu jednu krátkou historku právě k tomuhle, která se stala na minulých zimních olympijských hrách, když Ester Ledecká vyhrála nečekaně zlatou medaili v tom super obřím slalomu. Byl to super obří slalom? Nebo to byl ten Super G? No, to je super obří slalom. To je jedno. Vyhrála zlatou medaili. Takže první tweet z Jižní Koreji, který šel do světa, bylo Ester Ledecká Czech won the gold medal. Ano, Ester Ledecká český, čeština nebo Czech, Češka, to jsou všechno významy slova Czech v angličtině, ale ne Česko, vyhrála zlatou medaili. Potom, když se vyhlašovala na stupně vítězů, tak tam Korejec, který to hlásil v angličtině, zahlásil Ester Ledecká Čeko. Takže opět chtěl říct krátké jméno, ale opět nevěděl, jak se naše země správně krátce jmenuje. Takže to byla druhá příležitost, která byla jakoby zkažena. A třetí byla, když měla potom Ester Ledecká potom měla mezinárodní tiskovou konferenci jako vítězka toho slalomu Super G, tak tam bylo napsáno Ester Ledecká Czech Team. Takže opět tam nezaznělo správně jméno naší země. Samozřejmě ve sportu se používají krátká jména, ne formální jména, takže tam vždycky měla být Czechia, ale ono tam nezaznělo ani to naše formální jméno správně. Nezazněla tam ani to Czech Republic, ani v jednom případě. A to je opravdu velice promarněná příležitost, jak světu dát najevo nebo připomenout, jak se ta naše krásná země jmenuje. Protože samozřejmě o tom psali všechny světové agentury a dále o tom, že ona vyhrála potom i tu druhou zlatou medaili v úplně jiné disciplíně, což bylo unikátní, ale tam to krátké a ani vlastně to naše formální jméno nezaznělo ani v jednom případě správně. A je to právě důsledek toho nadužívání formálního jména, které potom se ty lidi snaží zkracovat. Ale protože ten náš stát nedokáže propagovat a správně používat svoje krátké jméno, tak to ty lidi neznají. A zde bych znova připomněl to krkolovné jméno Čekoslovákia, který se svět naučil a používal a pamatuje si ho až do dnes. Tak děkujeme. Myslím si, že tímhle bychom mohli skončit. Myslím si, že jste objasnil všechno. Bylo to vyčerpávající. Myslím si, že všechno zaznělo. My vám moc děkujeme, že jste došel, že jste nám vlastně objasnil tuhle problematiku. Můžeme jenom doufat, že se ta situace bude postupně zlepšovat a že teda třeba na dalších olympijských hrách už Ester Ledeckou vyhlásí správně, tak jak by měli. Já vám...
Tak já vám chci taky poděkovat, pardon, my mluvíme ve stejnou dobu. Děkuji za tuto příležitost. O tom, že krátké jméno Čekia a v češtině Česko zvítězí, to znamená, ono to není soutěž, ale že se bude běžně používat. Já jsem o tom bytostně a stoprocentně přesvědčen, protože ta praktičnost toho krátkého jména je samozřejmě převálcuje ta funkčnost, to jméno formální. A ono se to projevuje i v tom, že plno lidí říká, jedeme do Čech, zpátky do Čech, když třeba byli na Moravě občas. A protože oni to krátké jméno chtějí používat. Takže já jsem přesvědčený, že jak v češtině, tak v angličtině to krátké jméno zvítězí. Jenom je opravdu velká škoda, že nám to musí tak dlouho trvat. A děkuji vám teda za to pozvání, za příležitost tohle vysvětlit. A bojujme dál a zvítězíme. Tak my tedy děkujeme ještě jednou. Přejeme vám pěkný večer i všem, co to posloucháte, ať už na YouTube nebo na nějaké podcastové platformě. Zároveň budeme rádi, když nás budete sledovat nebo odebírat. A děkujeme vám za pozornost. Tak děkujeme, na shledanou. Děkuji, nashledanou. Nashledanou.